Dost lidi, já vás zdravím dnešního videjka, teďka to bude na unboxing, jak jsem říkal v minulém videu, na ten monitor, ne, na skláně počítače do jiný skříní, tak teďka to bude ta skříň plus chladič na lepší taktování a hlavně, aby to bylo tichý. A můžeme si to nějak ukázat, takže jdeme na to. Jo, růži hazej! Pojďte někdo tanga! Tak jo lidi, je to tady ten chladič. Je to Gillette Phantom Black edice. Vybral jsem to hlavně proto, že za tu cenu není špatný. Konoktora bude určitě o něco lepší, ale teda možná i o dost, ale nechci to taktovat nějaký extrémní takty, jinak to má maximál až 200 W po procesory. Jsme nějak viděli, co tady máme. Máme tady dvě krabičky, ještě třetí, jo. Ve dvou jsou v těchto krabičkách takhle. Je tady ještě ten jeden, tomu patří tady ten. To jsou ventilátory a v tomhle bychom měli mít nezandál to otevírání teďka, ale jak vidíme, máme tady jenom jednou rukou se to špatně dělá, jo. Návod zrychleně, jo, to budu říkat, protože to je jako zbytečný návod na dávání chladiče na soket určitý, jak se to instaluje vůbec. Takže asi tohle. Neznám teďka název, jestli nevím. Patice, ne patice, to se dává pod desku. Já vím, jak se to používá, prostě vím, co to je. Jenom teďka nevím ten název, jo, takže. A máme tady ketinu, náš pejsek, náš pejsek. Je to strašně mrzkový pejsek. Hodně se cpe do věcí, do kterých nemá. Tamo. Tak tohle je ten samý návod, když trošku malinko možná jiný. Je ten samý papír, takže dáváme šroubky, co říct o nich, budeme potřebovat, takže asi tak. Šrouby plus máme pastu, po menší pastu. Možná na jedno až skoro dvě použití, možná. Ale mám svoji, takže tady to nebudu potřebovat. Takže dál. Máme tady určitý věci na, aby na nám šel usadit na AM4 socket. Dál takovou malinkou píčovinku, který zapojíte do desky a můžete zapojit dva ventilátory navíc. Pojíte a díky tomu, že máte dva ventilátory, tak se budou chovat stejně jako na cestu, takže proto ty dva. A možná Intel, nebo tam to bylo na Intel, možná tady to je na AMD, jo, takže jedno z těch věcí je na Intel a na AMD. Tak jo, máme ty nás hezky zabalený a jdeme to teda otevřít. Takhle nějak vypadá ten chladič. Je zhruba nějak široký, jak nevím, kolik to může mít. Ale telefon nevíte, jak je můj nějak velký, ale celkově je dost robustní. Díky tomu, že ve prostředí je prostě ten chladič plus tady vepředu. Ale jsem taky zvědavý, jestli nebude mi vadit do rámek. Jinak je hodně jako robustní a myslím, že by měl chladit docela dobře. Zkusíme ty takty nějak zvýšit a i když je teďka nepotřebuju, ale časem se to bude hodit a dřív čím líp prostě koupit chladič, než potom řešit další pičoviny. To je ten ventilátor. Všechny informace o tom máte pod popiskem videí, pod videjkem nebo rovnou teďka ve videu, to prostě vidíte. Tak, jsou teda dva, jo. Tak jo lidi, teďka máme tu skříň,
ale nic se mi neotevřelo, jo, takže je to, tak, je to Evolve, značka Kejsky, je za necelých 900, za tu cenu si nemůžeme ani stěžovat, protože hodně jsou kladné recenze na to, já jenom nemám teďka při sobě nůž, takže to je asi šroubová pro nůž, jo, takže sorry, mám jen čtírku a už zvládnem rukou. Víte, že i pes nám pomáhá, i ten malý špunt. Ze zhora vidíme takhle. No lidi, já jsem trošku... Já jsem se takhle nastaný. Je skříň. Nahoře máme prachový filtr. Což se hodí, nahoře máme dva ventilátory, zdá se, že to budou LED, měly by být, že máme nahoře dva, zezadu nějak vypadá nějak takhle, zdroj máme nějaký kabely, že jo, další ventilátor tady by měl svítit, tady na desku, tak jo, jenom vidíte, že to je prostě prachový filtr. Mám to sundený a... Otevřeme to polož. Takhle nějak to vypadá vevnitř. Tady je místo taky pro pumpu vodní, dá se tady udělat. Máme tady na osazení 3 ventilátorů, 1, 2 a 3. Bude schovaný zdroj, já teda otočím. Bude otočený... Schovaný zdroj tudy, dá se tady ještě nějak přimontovat další píčoviny, jinak vypadá zepředu nějak takhle. Tady to by mohlo taky svítit, pokud tam bude zezadu ventilátory, což tam ještě přidám ventilátory, protože nepoužít, teda si musím teda taky připomenout, že musím nějak, aby to dobře větralo, aby jsme dali nějaký ventilátor nějak špatně. Tady máme na Molex. A normální. Takže OK, já myslím, že než to paní dokouká o tu ordinanci, tak potom začneme skládat. Já vím, že to není nějak moc profesionální natočený, ale teď do lidi všechno spočívat, že už jsem minul z toho z minulého videa, z té skříní, že jo. Tak teďka bude sranda namontovat tento chladič na základní desku. Což jsem z recenzí pochopil, že na AMD socket není to tak úplně lehké, takže asi tak. Tak jdeme na to. A teďka tam dáme tyto věcičky, nevím, jestli to vidíte. Tady ty věcičky pro AMD, to zpátky. Jo, jemu bude mu 9, jo, takže neumím moc kamerovat, ale musím mi pomoct. Jo, myslím, že tady tím způsobem. Takže když to dáme jinak, jak to převrátíme tady tu stranu, tak to bude naležet, takže to bude úplně dole a to chceme. Takže zkusíme to takhle, no. Dáme šroubky podle tady toho a máme tam takový. Tohle potřebujeme, nevím, jestli to vidíte, vidí to? Už je tady to. Ale si je všechny. No, to
přítomné nemoce začíná žít. A tu mám tady tu. Poukni se na to. Vidíš to? A je to MX2. A to je tak asi všechno, no. Je to 8 gramová. A kolik má vodivost, teďka nevím. Takže to tam asi prý máme dát. Dáme to tam. OK. Mám tady chladič, který teďka jakoby rozbalím, což už jste viděli. A tady to musíme sundat. Tak. A měli bychom to tam nějak takhle dát, jo. Takže my to tam dáme dát. Vidíš to? Tak jo lidi, už to mám nainstalovaný, byla tím jako velká potíž a už jenom s tím procesorem je to těžký, jo. Takže to máme nainstalovaný a teďka přijde na základ. To dá do skříně. Teďka vidíte tady ten distanční sloupek, který je potřeba, aby se vám neudělal zkrat na základní desce. Ale máme je tam, teďka se kouknu, jestli to tam bude pasovat. Tady to nějak musíme jakoby jenom prozatím. Zbývalý desce. Tam si musel vybrat tady to a osadíme to tam. A dovnitř, až to tam sedne. Já už to tam mám. Vypadá to OK. Běž na stranu. Teďka zkusíme jednu věc. Jestli to vůbec zavřem. Šeuka, jestli to zavřem. A dám to taky obráceně. Protože strana je tady ta. Já si myslím, že chybí málo, opravdu, že jakože málo do toho, aby se to nemohl jako jen tak tady zavřít. Myslím, že tam chybí taky pár milimetrů. Ale sedí tam. Tak jo lidi, je to tak nějak udělaný rychlo. Byli jsme velký potíži, začal se omlouvám, že to není nějak hezky udělaný. Taky mi to nahrával 9letý kluk. A jdeme tam nasadit tady to. Mám zase jenom jednu ruku. Tady je to tam daný, mám to zapojím, zdroj. A vidíme, že počítač jde. Tak. Jak je to moc hezký, no, škoda, že není teďka jako večer. Jinak ventilátory se zapnou při 50 stupních, malinko, fakt jenom malinko, a na full jedou při 65 stupních. Jinak tam ty jedou na full, teďka. Jinak tam mám ještě LED pásku, která se bude ještě měnit. Takže funguje vše, no, tak nějak to vypadá. Jinak se ukážu ještě, jak to vypadá večer, takže the shape shifting mirror image flash prototype, the everlasting original red blood type. He was born perfect, and just like the great white shark,
The sky has never had to wait.